Ty jsi slyšela, ne, že už jíme, pojď dolů. No tak něco takového teda neslyším, ani se nepohnu. Jestli mě neslyšela, no ale až bude mít hlad, tak přijde dolů sama. No tak normálně mi ty vajíčka teda moc nechutnají, ale dneska to bylo docela dobrý. Co jsi s tím udělal? No ty jsi si toho všiml? No dal jsem tam nějaký čerstvý bylinky. A chutnalo ti to teda? Jo, tati, bylo to dobrý. A to Emma teda něco pěkně propásla. No to je teda divný, že Emma vůbec nepřišla. Já se po ní podívám, co s ní je. Možná usnula. A nebo prostě slyšela, že máme vajíčka. No, Emo, teď musíš vydržet a ani se nepohnout z místa. Emi, ty tady sedíš jak přikořeněná. Co se děje? Na Emu tedy neslyším. Na Emu neslyšíš? To je zase nějaká hra. A jak ti tady mám říkat? No, princezna Emma, to je snad jasné. Ach, tak promiňte, vaše výsosti, princezno Emo, tak já se před vámi klaním. No tak to už je lepší. Tak, princezno Emo, pojďte prosím dolů, je tam vaše večeře. Já se nepohnu z místa. Ona tomu ještě pořád nepochopila. Princezna nikam nechodí. Emo, pojď, jídlo. Čemu nerozumíš? Princezno Emo, pojďte na jídlo. No, jako princezna Emma se ani nepohnu. Když, tak musím být nošena. No tak už si pěkně těžká a velká, ale tedy dobře, já tě teda odnesu, no. Tak, Emi, tedy princezno Emo, mohu vám něco nabrat? No, takhle se ke mně chovat královsky, takovéhle jídlo? No, tak je mi to tedy líto, princezno Emo, ale můžu vám tedy naservírovat vaše královské jídlo? No, tohle se mi nelíbí, to není pro mou královskou pusu. Emo, měla by si být vděčná, že jsem ti připravil jídlo a ne to ještě pomlouvat. No tak něco takového jsem neslyšela. Ani mě nikdo pořádně neoslovil. A teď chci jít do obýváku. No dobrá, tak já vám tedy to přání splním a odnesu vás. Pojďte, princezno Emma. Emo, můžete si s otcem a sourozenci dívat na televizi. No tak to v žádném případě, ne s touhle lůzou. S jakou lůzou? Co ti myslíš, Emo? Vždycky koukáme společně na telku. Ne, matko, chci do toho druhého obývacího pokoje. Ne s těmihle posluhovači. No, co to má znamenat? Jaký posluhovači? Co si to vůbec dovoluješ? No, dobrá princezna Emo, tak musíte tedy sledovat televizor sama. To je teda divný, ale já nevím. Jestli si to nemáme brát osobně. Nic si z toho nedělej, to je zase nějaká hra nebo tak. Tak, princezno Emo, tady jsem vás pořádně uložila, doufám, že jste spokojená. No ještě ne, kde je nějaký poštář, musí být naklepaný. Tak na to jsem skoro zapomněla. Tak to už je lepší a teď se můžu koukat na televizi. Tak princezno Emo, jestli máte ještě nějaké přání, tak se volejte. Co to tady vůbec dělám, já jsem paní domu, ale no tak je to jenom hra. Co to tam slyším, princezna Emma? No, tak to si musím pořádně poslechnout. Že by měli královskou návštěvu? No, tyhle štěnice na telefonu se teda pěkně vyplatily. To bude pěkná kořist. Já na tomhle zbohatnu. Když ji unesu, dají mi její rodiče spoustu peněz. Posunete se trošku, já bych si chtěla sednout téhle lůze. Mami, ty s tím taky musíš začínat a vůbec, co to má znamenat, co to je s Emou? Tak tohle by měla být princezna Emma? No žádný bodyguardy nevidím. Tak se do toho pustíme. No takhle se dá tedy krásně žít. Nikdo mě neruší, koukám na prasátko Pepu. Tak ještě potichoučku se přiblížit. No, tak já vůbec nevím, co se s Emou děje. Myslíš si, že je princezna Emma? Emo, máš ještě nějaké přání? Myslím tedy princezno Emo. Ne, ne, všechno je v pořádku. O, tak to bylo tedy ovousek, málem mě viděla. Ale já jsem opravdu mistr. To prasátku Pepovi by se to taky určitě líbilo být princezna. Možná by si se mohla nastěhovat. A teď tě mám, princezno Emo. Pomoc! Říkala pomoc? Co máme teď dělat? Posluhovat všichni? Tak
ty budeš pěkný zlatý oslíček. Já nevím, co teda Emma chce, že by volala na rytíře. No ani nejedla večeři, princezno Emo? Máš ještě nějaké přání? Princezno Emo, kde je? A dveře jsou otevřené. Emo, co se děje, prosím tě, jsou tam opravdu rytíři? Ne, to není žádná hra, Emma je pryč. Naše dcera je pryč, prostě zmizela. Co to má znamenat, zmizela? Vždyť je to jenom hra. A kdy to víš, že nesmí ven? A my jsme jí slyšeli volat o pomoc a nepomohli jsme jí. Tak tohle je moje příležitost. Všichni víme, že jsem nejlepší detektiv na světě. Co to má znamenat? A kolikrát to mám ještě říct? Já jsem... No, nejsem opravdická princezna. Jo, jasně, to známe, že nejsi žádná princezna. Jenom proto, že jsem tě chytil, mi teď to řeš. Já ti půjdu domů, tady je to pěkně pitomý a tady jsme ve školce, já znám cestu domů. Ne, ty jsi můj oslíček, který mi dá všechny ty dukátky, nebo tvoje rodina. Já nejsem žádná princezna, mám teda princeznovský zámek, ale my nemáme žádný miliony. No, tak my počkáme za pár chvil, budu mít ty peníze tady. To je úplná blbost, já půjdu prostě jenom domů. A vůbec, jak víš, že jsem princezna? No, já jsem prostě profík. A za chvilku budu pořádně bohatý. Tak jestli tomu správně rozumím, říkali jste, že unikla těmihle dveřmi, nebo že ji někdo vzal? No, ona by prostě jen tak neodešla, ale volala o pomoc a my jsme to nevzali vážně. No samozřejmě, že byla unesená, to je jasný. A já jsem její brácha a budu jí bránit. Martine, proč jsme to nevzali vážně? Teď je naše dcera pryč. Já si to tak hrozně vyčítám. Já si říkám, proč by někdo unášel tak malé dítě? No tak musíme se na tohle podívat a zajistit stopy. Jestli tam najdeme otisky. Co je tohle? Tady je nějaký dopis a někdo utekl. Počkej, nešahej na to, může to být nějaký důkaz. A co je tam napsáno? Přečtěte to. To je dopis, že chtějí milion eur. Princezna Emma byla unesena? No, tak ten dopis vezmeme sebou a podíváme se na ně. Milion euro, kde máme tyhle peníze vzít? A proč píše princezna Emma? To je nějaké divné. No je to zvláštní, jak vůbec věděl, že jste hráli tuhle hru? Možná jsou tu nějaké štěnice. Tak, ty dopisy jsou u tvý rodiny, teď budeme jenom čekat. Já jsem ti to ale říkala, že moji rodiče nemají žádný peníze. Můj taťka je požárník a mamka má kavárnu. Tak, to je ten hledaný. Zjistili jsme to podle otisků prstů. Počkejte, já se na to musím podívat. Až ho chytnu, tak teda uvidí. No, tak to je ten pachatel, ale jak se sem vůbec dostal? Musíme Emu najít. To tak moc chytrý není a chtěl, abychom ty peníze přinesli do školky. Do školky? Možná se tam někde schovává. Máme tu fotku a víme, že je někde u školky, tak ho musíme najít. Tak, pojďte všichni. Já půjdu jako první. Tak, milí Dvořákovi, to je dobře, že jste přijeli, ale raději počkejte tady v autě. Můj mateřský instinkt mi tedy říká, že je Emma někde blízko. No tak do školky se dovnitř nedostaneme, ale tady v té zahradě? Já jsem tak hrozně unavená, takový diskutování pořád. To byla jenom hra na tu princeznu a my nemáme žádný peníze. Ruce zhůru! A slezte z té sekačky. Hej, kde jste tady vzali? Vy jste mě našli? O ne. Jú, policie je tady. Teď mě vysvobodí. Tak a teď tebou do vězení. Na svobodě ti to očividně moc neprospívá. A já jsem byl minulý rok zrovna ve vězení. Kolik to bude teďka? A ty jsi princezna Emma? Ty v pořádku? Ty se určitě hrozně bála, viď? Ne, já jsem v pořádku, teď bych si ale dala kakao.
No, tak pojď sem, přinesu tě zpátky k tvé rodině. Ach, je mi líto, že to tak dlouho trvalo. To je v pořádku. Teď se teda připadám úplně jako opravdická princezna. Emo, tady jsi v pořádku? Já myslím, že byste mi měli ještě pořád říkat princezno, Emo. I když mě to teda dostalo do pořádných trablí.